Takže ahoj lidi, tady Super Patrik CZ a já vás vítám u mého prvního dílu z mého nového kanálu na Survival Games Minecraft a je tady se mnou Duck Dodgers 585. Čus. My jsme si vybrali takové elegantní skiny, takže můžeme se pustit do hry a my půjdeme tu. Čekej. Dodgere, tu půjdeme. Jo. A nebudeme se říkat jmény, jo, když tak. Jo. Tak, já si vemu... Tak. Kde seš? No, určitě nejsme u sebe. Tam seš. Kde? Ne. Ne, tak to nejseš ty. Doufám, že jsi šel tam, kde já, jo? Jo, šel. Ok. Čekej. Železo. Sakra. Já nejšel. Ty jsi tam nešel? Ne? Pojď tam. Já jsem na prvním místě. No. Ty jsi šel na Inči, že? Jo. To je jedna. Tak to dohrajem tady. Však času dost. A my s Dodgerem budeme teďka často točit ten survival. No, jestli budu mít čas, ale... No však chtěl jsem říct, jestli budeš mít čas. Příští týden, ale ne. Ok. Že jdu pryč. Ze školou. Na školu v přírodě, že? Jo. No, mi to mohlo dojít. Kamo, ale těším se. Cože? Že se těším. Já jsem na tu školu v přírodě tež byl, ale... Já musím uznat, že pro mě to nebylo moc cool. Tak pro tebe, ale... Já vím, ale jako... Pochop, zas takové zábavné to nikdy není, pro některé ne, pro některé jo, tak... Celkem taková dojebavka. Kamo. Já už jsem tam na takové holubici byl už několikrát, takže... Já to tam znám holubici dobře. Však jo, už jen vidím. Si ho radím, ztratil se. To vidím, že to tam zná dobře. Já nejsem takovej. Lamer. Dobře řečeno. To říkají všichni, ale pak dopadnou všichni blbě, jako bez urážky, jo. Jo. Hej, ty řekl moje jméno. No řek. Řek. Fakt? Tak to vypipnu, no. Co říkal teďka? Počkat. Teď to došlo. Počkat. What the fuck? A to pítle. Jsi cípl? Ne, ona má sněhový kuličky. Au, kuličky. Do pytle, ne, nestřílej to. Jsem ti říkal, nestřílej. Nedávej tam ty TNTčka, nedávej to tam. Dva TNTčka. Sakra, zase někdo konečí. Ať ti tam ty chudíka. Ten měl věci! To vypko! 2 diamanty z něho vypadly! Sakra, já sletěl. Ten kamo měl věci! Au.
Soráč. Pardon. Pardon. Dost. Budík, co? Hele, čus. Pojďem tu. Skonč tam jako první radši. Hele, na tady ten první, jo? Tady ten hnedka. Pojď hnedka za mnou. Jo, jsem tam. Jo? Počkat. Jo, čus, jsme sousedé. Kde jsi? Čau, sousedy. Už zas? My s Rádiou máme vždycky také štěstí. Ty soused, ne? No však sousedé. Nejlepší přítel. Člověka. Kamo, ale z toho výpka vypadly hodně věcí, ty vole. Lol. Kamo, já jsem tu hodně dlouho nehrál. Tež ne, no. Teď vidím úplně ty novinky. Blbej malej strom. Ty máš malý strom? Jo. Ale je 4x4, ne. Hej, proč vždycky si pode mnou, anebo nade mnou? Nevím. Hej, Baja, hraje tu Barča. Mě to teď tak napadlo. A co, jak jdeš tak? No, o tom se ve videu nejdu bavit, jo, prosím. Ale jako... To jsem čekal. Řekl bych, jako... Ne, radši ne, do videa prostě ne. OK. Tak ale víš, že to by bylo jako trápný. Jo. To Ale bys, otázka. sám bys to neřekl. To ne, ale otázka, chodí vůbec s ní? Na to ti neodpovím teďka. A víš mi to potom? No však jo, povím. Tak to je trápas, Jo, chápu. Hej, co kdyby se vyšpala se na to sklo a zůstal bych tam? Lol. Nevím, někdo by to určitě po tebou podkoupal, takže... Fail. Jedině kdybys to vystavěl ještě víc, hele, jsem uprostřed. Ty vole, bacha, bacha, lítající debilové. Sorry, lidi píp. Jakou jsem nadával víckrát, ale už to chci prostě zlepšit. Nechci tady nějak ve videu nadávat jak nějaký... Hej. Rychle, počorovat. Dáš mi z toho něco. Možná. Rychle, čorky business. Čorky co? Business. Já jsem ti rozuměl, čorky business. Jsi nebo co to vůbec je? Jo, to už nevím. To jsem já, když jdu k tobě, jo? Neboj. Jo. Hej. Musím to zalít. Co jsi to řekl? Musím to zalít? To znělo divně, ale jako... Jo! Nech to být. OK. Aspoň si vyrobím krumpať, když už to... Hej. Jdu dělat obranu. Hele, počkej, tu nikdo není. Ne, jo, ještě jeden tu je. Ale ještě mě nech, jo, prozatím, dokud ho nezabiješ. Jo. Já jsem jdu udělala věci. Jsem šel jenom tak jakože na tajňačku čorovat. Já jdu si čoru, já si jdu vyrobit diameč. Sakra. A jdu tě zabít. Ty čorko. A jdu tě zabít. Počkej, až si uděláme. A kde je ten poslední, nevíš? Aspoň za... Jo, to jsme my poslední dva. Ne, ještě tam je A jo, hej, Ned fakt. Heričker, nebo jak se jmenuje. Jo, no. Jsem nechtěl. Co jsi zase vyrobil za debiliny? Brnění, ne? Jo. Jo, mi to mohlo dojít. Ale to, čekej, ještě mě nech, jo, prozatím. Jo, ne, zabijem toho typka.
No tak ale, tak musíme, protože to... Počkej, kde mám? Tady mám. Rádi máš zlat? Ne. Já zase ty já. Jsi říkal, že který debil, co tu je. Hej, on je neviditelný. Jo? Ten Ichtin je neviditelný. Tak proč ho vidím? No, není neviditelný. To hoří to dřevo? Hej, jdeme na návštěvu. A kde je? Tu? Ty- Hej, nevidíš mě, blbou, ne? Počkej, a kde? To fakt? Jsem přímo, no, kousek. Prý jsem přímo kousek. To vidím tak. Hej. Potichoušku napadneme. Blbečka! Dio, počkej, timeout, jo, timeout. Já ti dám timeout do hry. Počkej, uděláme, Ne! Srát. Počkej, vzal jsem si... Ne, nevzal. Vzal jsem tak si... ty mě chceš srát, jo? Jo, Kde jsi? jo, mám diamant, jo? Já taky, malem jsem spal. Kurvíš. Pojď sem ti, vedě. Ne, prosím. Ty pičo. A jsem vyřešena. Píp, tak to lidi, sorry, to jsem nechtěl říct. Ježiši. Jo. Tak pojď, ještě dáme 2 akce, pojď za mnou. Dáme ještě, počkej, 2 akce a... Už to ukončím. Ještě ta sama. Neba. A kde seš? Já tě tu nemám. A tak, já tebe taky ne, takže jsi někde daleko. Ne, ty jsi vašel nikam blbý, já jsem si to vyslal, ty jsi žít. Ne. Jo. Jo, vyšel. Ale mě to portlo jinam. Nevím, asi to má nějaké rozbité. Já jsem šel přímo za tebou, takže. Železo. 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 Berem. Hodí se dom. Hej, však jo, my jsme dneska měli výtvarku. Ne, pracovky a to. A na kamoše bere železo. Úplně taky blbosti jsme do něj rýli. Cože jste do ní rýli? Blbosti, že je o železu a tak. Novakové? Ne, kamošovi. Jako má se tomu ho chtěla jakože zachránit. Dalo by se říct. Fuck off! Já spadl! Ty spadl? Malem. Bude mi diamanty. Počkej, jo? Okay. Fuck off, fuck. Já jsem tu. Ježíš. Co Ježíš? Jak Priana Kalnara. Ježíš, ne Ježíš. Ne, spadl mi dia. Jaký Ježíš Krist? Chudá. What the fuck? Já jdu zase doprostřed. Já jdu teď. Au, jaký mě trefil. Šípama. Hej, kamo, uprostřed cesty a do mě někdo střelí to. Dobře ti to. Z něho koudy já. Nic jsem neslyšel, jo. Za kulíčku. Košičky. Kde máš košičky? Kočičky. Kde máš títi? Číčí. Pojď no, pojď hamat. Pojď papat. Ham ham.
Někam malem se spadl do portálu. Hele, Slendy. Slendy? Man. Juj, menší lagy. Dělej, ale mám jenom 8 minut. Jo, já vím. Zabij se. Nope. Yes. Do říti, polem jsem se zabil. Nebo víš co, já se zabiju. What the fuck, say? Fuj, já se lekl tu Slendu. Kde seš? Jo, tu. Tak pojď, pomalu. A tady, do toho rohu. A jeb. Konečně, to je ta sama. Čus, my jsme naproti. Jo? Podívej se rovně. Čau. Jo, konečně jsem na to dobré. Žide. Ale ne, jakože, že můžu jít rovně, víš. Já tež. A ne, že do boku. No, to nemám rád. Já tam budu dřív než ty. Co víš, Žide? Ty židle. Ach jo, ta židle. Ach jo, za to. Viděl jsi to na Facebooku, kdo zjedol Nutellu. Taky černou, taky negr. A teďka po komentáře, kdo zjedol Nutellu. Gogo. Jo, to jsem viděl. To bylo dobré, ale jako moc. Musím nakopat dřeva. Stačit 4. Já už tam jdu doprostřed. Já taky. Tak něco si necháme, 2 bedny, ty 2 bedny já. Okay. No, mě nikdo nesejme. Jinak budu fakt naštvaný. Teďka mě někdo sejmul koulíčkou, ale já jsem nespat. Ahoj. To je moje. Tak je, jablko jsem si zabral. Hej, tyž to. Dík, mám potom železo. Ty čo? To ani. Přijdu ještě. No počkej, tak já už jdu. Počkej, já nezačal. Do pytle, pomoc. Ty jsi spadl? Ne, za mnou někdo šel. Já už ti jdu pomoct radši. Já už jsem mrtvý, takže. Aha. To je ten problém. Ale dělej, zabij se. Mám 5 minut. Stihnem další. Počkej, já zabiju tu. Ty! Jo, spadla. Počkej, možná, že si přiknu? Počkej, možná si přiknu. Bude to pryč. Jo, zabil jsem dalšího. A už jsem jen jeden. Počkej, to dám. Kde je ten jeden? Jo. Kraftíme brny. 4. Rychle to musíme dát. Teda píp. Ti dám taky moje příjmení. I tam je. Ale něco ti řeknu. Víš, co to bude? Hej. No.
Víš, co to bude, co ti řeknu? No. Moje jméno ani příjmení se neříká. Cenzura píp. Ti dám takovou cenzuru. Vyhrál jsem hru. No tak dělej, kam jde, mám jenom... Kde seš? Tady za tebou. What the fuck, já tě nevidím. Tu jsem, skáču. Je tu tak po tady. No, Tak přímo tady doprostřed. no jdi tam. Konečně jaká jiná mapa. Jsi tam? Jo. Kde seš? Čus. Tam seš? Ne, tu jsem byl. No, já tu jsem byl. Ale fakt, tu jsem byl. Jednou. Možná dvakrát. Možná šestkrát. To ne. Podívej se, co... Jo, dobrý. Ne. Co je? Počkej. 3, 1, tak. Přečti si to, no fuck you. Přečti si to, no fuck you. Já tu mám jenom jednu truhlu. Lole. Ticho, bodíne. To je hustý. Když to tak... Ticho, bodíne. To je hustý. To je hustý, když říkáš lole. Lole, trole. Lole. Lole, trole, ty vole. Viděl jsi to na FB? Jak tam derpe, vypni ten počítač. Jo. Derpe, vypni počítač. Jo. Vypni ten počítač. Jo. Fuck. Ne. Ty už jdeš doprostřed? Jo. Připravuju. Hej, bacha, někdo ti tam jde. Ne. Jsem ti chtěl jenom nalákat. Ty čoro. Nech mi nech mi 2 nebo 3. Uvidím, co tam bude. Včele, jídlo berem. Keď už tam jsem, už tam. Keď se Hej, přesně mi to vystačí. toto. Lávu si vemu, máš tam 5 železa. Já jsem ti nečoroval železo, no tam je furt taky, jaké bylo. 2 česky jsem ti... DOPÍ! Ty jsi hapal? Jo. No takže nic. Takže lidi, pro tento díl by to mohlo být všecko. Uvidíme se u dalšího dílu ze Survival Games a zatím si mějte. Ahoj. Čus. Čus bůř.